Zdar, tady Staroidá, vítám u dalšího videa. Vidíme se po další době, protože mám teďka trošku jinak priority, trochu to zmíním, ale hlavně vylouplo se mi téma, kterému mám co říct a je takový populární v určitých kruzích, dá se říct, čili Snowflake Generation a o tom, jestli to existuje, neexistuje a tak. Takže jdeme na to. Tak jdem na to. Jedu ještě po dálnici, tak budu mluvit trošku nahlas. Sluníčko mám se zády. Tohle je takový kratočký intro, pokud vás zajímá téma Snowflake Generation, třeba mě pravidelně nesledujete, což byste měli, tak si skočte na tenhle část, protože na začátku potřebuji se vykecat trošku. Jde o to, co jsem psal nedávno na Facebooku, že prostě proč netočím teďka tak často, protože mý sledující byli zvyklí asi dřív, nějak zvyklí, že točím docela často, několikrát za týden. Teďka mám tak jedno video za týden a nic jsem nekoukal, prostě vždycky pár dní pauza. Ten důvod je, že jsem nějak přesunul trochu priority. Za prvý nastalo to, co jsem varoval předtím ve videu tomhle, když jsem získal novou práci, že prostě se na tu práci budu chtít nějak zaměřit. Tak ono to stalo se tak jako samo, ta práce mě rozpohltila a prostě když jsem v práci, jak myslím na práci a moc nesleduji dění, to třeba trochu jo, ale vůbec nemám už kapacitu myšlenkovou na to nějak se rozmýšlet. A další věc, co mě zaplnila můj jakoby volný čas myšlenkový, protože já se často jako nudím, když třeba jdu, tak se nudím, tak teď zase jsem začal koukat na anime masivně, takže jsem zkouknul Nanatsu no Taizai, 7 smrtelných hříchů, Boko no Hero Academia, to ještě neskončilo, to běží, takže budu koukat každý týden, to jsou 3 série, jsem dokoukal. Teďka koukám na pokračování 3. série Shigeki no Kyojin, Attack on Titan. Teďka už je 6. dílenku, teď jsem viděl 5. A tak. No ale důvod pak, jak se dostanu k tomu natáčení, jak se stal dneska, je, že prostě mě některý téma tak vytrigruje, že mi zvedne tu hladinu té vůle jakoby o něčem mluvit, že prostě pak na to přijde. A to je to téma snad jsem to řekl v intro. Snowflake Generation. Takže o to by bylo to intro a teď jdem na ten čas, který jsem anoncovat předtím. Takže jo, Snowflake Generation. Začneme tím, že vám řeknu, proč jsem to téma začal řešit. A pak to nějak zhodnotím, proč je to mýtus a co to je mýtus. A nějaký takový závěrečný výstupy z toho. Vtipný je, že jsem si k tomu napsal poznámky, když jsem nechal v práci, takže jedu zlatý úplně, jo. Ale já pojedu pomalej, co by to tolik neučilo. Tak. Já jsem se k tomu dostal tak, že mám v práci kolegu, jestli se na to koukáš, Trudo, tak to je pro tebe. S kterým občas zabřednem do takových diskuzí a on je hodně jako dogmatický a přesvědčený a je starší, což nemyslím nějak jako s despektem, ale naopak, že už je jakoby v těch svých metodách uvažování a tak už je být zajetnější a starý psa novým kousku nenaučíš. Ale já už jsem taky trochu starý, jo? A taky už jsem na co zažil a tady díky mému YouTube kanálu jsem si nějaký názory dost jako vycizeloval, o co mi prostě jde. No a my jsme se nějak bavili a dostali jsme se k tomu tématu Snowflake Generation a on projevil ten názor, že prostě ta generace, co je teď, těch dětí, že to je Snowflake Generation, že prostě nezažívá traumata, že žije jakoby v peřinkách a tím pádem prostě jsou změkčilí a neprosadí se nevím co, prostě celá generace je v konci ztracená a mrtvá. A demonstroval to na příkladech, který ústně vyslovil, že prostě viděl videa někde ze škol a univerzit, jak se prostě chovají, jak jsou prostě změkčilí a pomáhat, je tady moc světlo a to je násilí na mě páchaný a tak. A já mu říkal, tak mi to video najdi. Ukaž mi ten důkaz, ne, to jsou najdi sám. Říkám, já ti prostě nevěřím, protože to jsou... Prostě implicitně tomu nevěřím, protože to je škatulkování, který prostě nemůže zahrnout ten komplexní jev, je to moc černobílý. Tak jsem se pak Začal jsem hledat ty věci, dal jsem si do YouTube Snowflake Generation a koukal jsem na různý videa, co jsou k dispozici. Jsou nějaký parodie a tak. A pak jsem našel videa, ty jak se jmenou ty dva. To je škoda, to je jediný, co z těch poznámek stálo za to. No ale našel jsem pár videí, někde i z nějakých univerzit, že jsem to přímo hledal, on třeba mluvil o Yaleu. Tak jsem našel a našel jsem právě videa, které byly právě pojmenovaný, že tenhle týpek zničil Snowflake Generation v diskuzi. Tenhle taky jako lituje toho, že prostě oslovil tohohle týpka Jo, byly to videa, které měly tyhle honosný názvy o tom, jak Snowflake Generation jak prostě selhává. Ale nejenom, že ty videa, že samozřejmě vytvořili obecný pojem pro něco a v těch videích vystupovali jednotliví lidi, kteří se nějak chovali. Ale typicky ty videa prostě vůbec nedostali tomu titulku. Tam třeba příklad, že Snowflake Generation students were destroyed in this debate, v této debatě byli zničený. Ale přitom tam je jediný, který tak trochu vypadá, že oponuje tomu debatujícímu. A dal by se přiřadit k někomu takovému zněkčilému. A ono ho tak jako setře. Ten oponent. Ale pak ty ostatní, co tam jsou v té diskuze, tak víceméně s ním třeba souhlasí, ptají se ho na to, o čem mluvil. A on jim tam řekne, tam vůbec nejde o nějaký boj tohodle alternativka proti té generaci. Vůbec to je prostě škála názorů. A docela souhlasných, a to jsou mít ty další videa. A pak další video, jak někdy nějaký zase studentky se domáhají nějakých práv. A to stojí dav lidí a mluví tam jedna holka. A jak my víme, co to je za holku, třeba to je nějaká prostě holka, která ráda se takhle ozývá, problémová prostě. A může klidně využívat ty trendy, kdo ví co. Jo, anebo jsou videa různých queer lidí, LGBT, že jo, který se zřadí do tohohle, který tak jako by mluví o sebe ty okáně, takhle nad autem kousek. Který se řadí prostě k těmhletěm, jakoby, asi se před těm skupinám a zastopili prostě jednotliví lidi, jo. Který mladší, starší mohli zase pro ně třeba nějaká móda nebo něco takového, ale vůbec to nic nevypovídá o celé generaci. Takže když by mě někdo najdete nějaký prostě super názor o tom, jak je Snowflake Generation, prostě jak to jsou všechny děti a jak je to celý to jde do kytek, tak mě to pošlete do komentářů, v pohodě. I jsem našel video nějaký profesor z nějaký univerzity, že má 20 minutovou přednášku o tom a tam popisuje takové ty věci. No prostě tento shrnuje trochu obecnějc a dělá takovou jako kritiku na Snowflake Generation. No ale pak jsem si toho týpka vygooglil a to je týpek, který prostě je zase alt-right, který prostě tam, on to je nějaký organický chemik, takže tam psal o tom, že prostě novičok nemohl být vyrobený v Rusku. Jo, má nějaký poslední tweet, jsem viděl. Jo, což má právo na tyhle názory, ale je to prostě z této skupiny lidí, tak když někdo škatulkuje Snowflake Generation, tak já škatulkuju alt-right. Jo. Takže není divu, že jakoby jde v ruku v ruce s tou agendou. Jo. Takže to je potřeba zmínit, jo, a buď mu budeme zase důvěřovat, nebo ne. A pomalu se dostávám k tomu hlavnímu, co chci kolem toho říct, jo. Protože prostě, já už jsem to naznačil, Snowflake Generation výraz je prostě škatulka, která se snaží popsat nějaký komplexní jev, nový prostě generace mladých lidí. A za mě je to prostě mýtus. Ale pozor, není to mýtus s negativní konotací, jak by vás mohlo napadnout. Už jsem o tom mluvil trochu v tomhle videu, to je úplně na jiný téma, ale vysvětluju tam ten můj pohled na mýtus, takže si můžete mrknout, je to i dole v popisku. O tom, že věda je vlastně forma náboženství. No ale mýtus není jako nějaká nesmysl pohádka. Mýtus je takzvaný velký příběh, je sdílený pohled na smysl života civilizace, sdílený prostě mezi lidma, jo. Takže mýtus stvořila, já nevím, nějaká katolická církev, jo, dřív. Tak to vytvářelo nějaký příběh o světě, že prostě Bůh stvořil zemi, tohle. Teď máme vědecký mýtus, že velký třesk, vesmír, planety, jo. Pak je mýtus třeba nějaký pokrok, jo, že lidstvo furt bude zpět kupředu a tak. A to jsou takové jakoby příběhy, který jako reálně se nezažívají, protože jednotlivcům se nestávají, ale spíš si tak vyprávějí a sdílejí. A to samé je to Snowflake Generation. Jo? Je to pro určitou skupinu nějaký výklad světa, aby mu rozuměli. Jo? Další věc, co o tom Snowflake Generation prostě chci říct, je to. Já už jsem o tom mluvil, že to je podle mě prostě křik a pláč duchovcovský. Protože vždycky v každém generaci lidí, co tak jako sociologové popisují, třeba můj oblíbený Stanislav Komárek o tom mluvil, tak každá generace zažívá to, že hejtuje tu mladší generaci těch dětí. Pro každou starší generaci jsou ty současné děti jsou víc dekadentní, míň poslouchají autority, míň prostě žijou tak, jak jsme žili my. A prostě kvůli nim ta civilizace někam spěje. Bylo to takhle vždycky. Jo, když se zkoumají ty starší texty o tomhle, tak se takhle ty generace prostě vždycky popisovaly. A tohle je to samý. Takže tady hejtujeme ty mladí, že jsou změkčilí, Snowflake Generation. Zajímavý bylo, když jsem se ptal jiného kolegy, který mu je kolik, 24, 5, tak ten ani nezná ten pojem, jo. A on má ještě mladší segru, která je úplně teen, že jo. A ta prostě ty žijou v tom světě, který tady my nebo někdo kritizuje jako Snowflake Generation, že jo. A je to prostě jenom nějaký nějaký takový pomůcka pro to, aby jsme mohli tuhle generaci, aby ty lidi mohli ji kritizovat. Ale prostě tak to není, žádný takový obecný proud neexistuje. Jsou to jednotliví lidi, kteří jsou třeba změkčilí klidně, ale díky tomu, že máme internet a všechno se mnohem víc vyjeví a tyhle lidi můžou být třeba víc expresivní, tak se prostě vyvěsí někde na internet. Jo. A nějak to prostě někde takhle vzniklo. Kdo ví jak pořádně. Já tenhle pojem znám třeba z nevýchovy, z alternativní výchovy, protože tomu se věnuju, o tom mám taky dost videí. A taky ty naše děti vychováváme tak trošku jinak, někdo s tím má problém. Někdo ne. Takže tam jsem z tohohle pohledu jsem taky tuhle kritiku slýchával, jo? Že nějaký ty liberální výchovy a tyhle ty bez fyzických trestů, že to vychovává tuhle Snowflake Generation. Ale prostě to je zase shrnutí do 2 slov úplně komplexního tématu právě těch trestů a odměn, tématu traumat dětských. Jo. A prostě nejde to takhle shrnout. Další, co je důležitý věc, je, že prostě tohle je jenom v dimenzi té naší civilizace. Veškerý ty popisy Snowflake Generation na třeba videa, tak jsou z Ameriky. Jo. Z Ameriky, z USA. To znamená, to je prostě země, kde jsou všichni takový víc emotivnější, patetičnější, takový ty americký úsměvy, jo, a takový patos a tak. Takže i ty lidi víc prožívají ty svoje identity a nátory a tak. A v USA se propaguje 64 genderů a tyhle ty věci. Tam se mluví o social justice warriors, tam se mluví o politické korektnosti, o ty se mluví u nás, jo. Ono se to nějak přetahuje sem. Jo. A tady ta diskuze je úplně jiná a u nás, myslíte si, že u nás jsou ty děti taky změkčilí? Podívejte se do dnešních škol, jako. Možná neuznávají autority, ale to není změkčilost, podle mě. Snowflake Generation, za Snowflake Generation jsou považovaný nějaký asi zženštilých kluci, chlapi, změkčilí, prostě. Do této skupiny se zadazují queer lidi, LGBT a tak. A tyhle ty jsou zase social justice warriors. Ale kví tady jsou. Ale furt to je náš uzavřený pohled, jo. Pak tady máme jiný kultury a jiný národy po celý zeměkouli. Afrika, Ázie, je to Rusko třeba. A tak tam ať si vyvíjí nějak jinak, klidně se může bavit o Snowflake Generation jenom v naší jakoby, kultuře týhletý západní něco, liberální něco. Dejme tomu. Jo, ale prostě ty jiný kultury to mají jinak. A samozřejmě můžeme to odmítnout, že to se nás netýká, ale jakoby členové těch kultur a národů tak žijou u nás v rámci migrace takový tý, s kterou souhlasíme, jako já nevím, Vietnamci, Ukrajinci, a v jiných zemích zase jiný. Ale i ty Turci třeba tak. Jo, to jsou prostě jiný kultury a tam taky se bavíme o Snowflake Generation. Takže nám tady vyrůstá generace dětí, který jsou nějaký. A nějaká část z nich jsou prostě změkčilí, některý zase nebudou. Prostě je to nějaký jeden trend, který vygeneruje nějaký protitrend. A snažit se to nějak černobíle takhle ohodnocovat je prostě směšný z mýho pohledu a pošetilý obecně. Jo. Stejně jako jiný škatulky a tak. Hele, a co závěrem říct, jo? Zase, abych nakonec se trochu k Snowflake Generation přihlásil nebo k něčemu takovému. Protože prostě, a jak jsem zmínil, ten generační posun tady nějaký je. A opravdu, jakoby, jsou ty proudy i třeba v té výchově a v těch věcech jsou jakoby trošku jinde. Je to nějaký víc změkčilý, nevím, jo. Je to víc ohledání nějaký svojí identity. Zvlášť v informačně globalizovaném světě, prostě světě sítí, kde najednou víme informace z celého světa. Můžeme se sdílet s lidma z celého světa. Jo, najednou ty kontakty jsou mnohem vzdálenější a širší třeba. Tak tím spíš člověk hledá svou identitu a snaží se identifikovat i do nějakých třeba queer rolí, aby byl prostě jedinečný, protože prostě ta identita je nějakým způsobem trošku utlačená. Takže to se může projevovat. Já to rád popisuju tím, že dřív ta společnost a tak byla hodně taková Jangová, jo, víc patriarchální a dominantní. Víc tam fungovaly právě tyhle ty prvky, po kterých teďka pláčou a volají konzervativní lidi a starší třeba tak. Takže přichází víc doba jinu a to je ženskost a nějaká měkkost. A není to měkký ve smyslu, že jsem měkota v nějakých mezilidských vztazích nebo v činech, ale že jsem prostě, já nevím, citlivější, soucitnější, jo, nebo něco takového. A to jsou špatné věci? Ne. Takový lidi taky můžou bojovat prostě za sebe a za svou rodinu. A můžou být prostě agresivní, ale zároveň prostě mají třeba nějaký nadhled, pokoru. Mají vztah k okolí, k přírodě, ke zvířatům. A tak. A samozřejmě ještě můžeme zabloudit i do ezoteriky, kde taky panuje mýtus, přesně v tom duchu, kterém jsem mluvil, o příchodu věku vodnáře, který by měl být teďka 2050, který jakoby bude znamenat nějakou duchovní obrodu lidstva, takovou novou renesanci, když bych to řekl zase trochu jazykem té naší vědy, jo, protože prostě i ve vývoji té civilizace procházíme takovýma cyklama, že se prostě vracíme jakoby k nějakým přirozenosti, taková renesance, což je návrat vlastně ke kořenům, k antice třeba. Jo, takže začneme se víc stahovat zase k antickému Řecku třeba, co se teď taky celkem děje někdy. A pak to vždycky roste, pak to spěje k té odpojenosti, té přirozenosti i třeba k nějakému duchovnu. Jo, třeba ty příkladů, třeba baroko to takhle bylo. A až se to tak jako atrofuje do nějakých prostě už přehnaných směrů a pak to zase se nějak zlomí a přijde zase nějaký návrat té přirozenosti. Tak máme možná tohle, něco takového se chystá. Jo. Prostě ty změny tady jsou, ty generace budou vždycky nový a jak už jsme poznali díky prostě historickému nějakému poznání sociologickému, tak vždycky ta starší generace bude nadávat na tu mladší, nebude jí rozumět a nebude se jí líbit, tak se ty mladí chovají a budou prostě na ně nadávat, ale když nadáváme a kritizujeme naše vlastní děti a potomky, tak kritizujeme a nadáváme sami sobě, protože ty děti jsou z nás a my je vychováváme. A jako společnost je nějak tvoříme. Takže i když můžou být změkčilí děti jiných, mých sousedů a ne moje, tak prostě všichni jsme společně na té jedné lodi a prostě jsou to naši potomci, je to ta generace po nás. A když my je budeme hejtovat, tak si prostě, nechci být prostý, no, hejtujeme sami sebe. Jo. A je to k smíchu. Jo. Měli bychom ty děti podporovat. Vnímat je, jak přemýšlejí, čeho chtějí dosáhnout. A nějak je podpořit, pomáhat jim, ale pomáhat i sobě a spolupracovat, být partnery sobě a tak. My se od nich můžeme naučit, oni se od nás mají naučit hodně, ale my se od nich můžeme naučit taky dost, sami o sobě a tak. Jo. To pozná prostě každý rodič vnímavější. Nebo každý prostě od dětí něco naučí. O sobě, jakoby. Ty děti nastavují zrcadlo. I ta generace celá nastavuje zrcadlo nám. A když my na to zrcadlo prostě nadáváme, tak nadáváme na sebe, na sami sebe v tom zrcadle. Takže tak, to je všechno. Už na to dávalo hlavu patu i bez poznámek. Mrzí mě ty dva lidi, ale já jsem je tam dal určitě, no nedá, teď. Možná to dám do popisku. Napište mi komentář, co se o tomhle tématu myslíte. Jo, jestli budete dávat konkrétní příklady nějakých snowflake lidí a odkazy a tak, tak si dávejte. Jo. Ale vždycky to jsou anekdotální prostě případy, které nepopisují nějaký nějakou škatulku trend, jakoby, který by sdílelo miliony prostě dětí, jo, celá generace a tak. Pokud se vám to líbilo, dejte like. Pokud jste tady u mě poprvý, anebo ještě nemáte odběr a dokoukali jste to až sem, tak se mrkněte, co točím jinýho. Mám tam toho dost. Jsou dobrý, ale i ty nejstarší videa stojí za to některý. Tak mi dejte odběr, když se vám to bude líbit. A to je vše. Takže jo. Tak se mějte. Uvidíme se u dalšího videa, který bude zase kdo ví kdy, za další dobu třeba. Kdo ví o čem. A to je fakt, že outro už mám natočit. Z rána. Už jsem něco tušil. Tak jo. Čus.